Jako já jsem slyšela kohouta, přišel jsem si kůži kohoutnu. Oni smát. Prosvětu, ne? Já nepočmu děku. Ne. Ježíš, takhle zaštrá. Není ode mě, ale víš. Jo, ne, tam má taková dírka. Tyhle to si udělá si takovýhle plach. Kysa, ty je strašný. To zapal do deky rybíka. Jo, to zrovna. Dali ti na hojku. To bude, to už jo. No? To bude spakovaný. Nechcíme, že tam ještě jsme... Já sám. Dejte kalhoty, já to sešiju. Nejde nádoby hejrat. Sebero. Jak jste přišli jednou k tomu. To panohu. Mě říkal, to je prdel, co tady budeš stát normálně. Tam strč aspoň ten. Řibeček. A teď si to nepřižil k noze. To si dává na ponožky. No ale tak si tam... No vydrží. Dej klid. Člověk se nabízí, no, to je odpříší. Jestli ho nebo to. Na něj vyšší křižkovice. Co to je? Ne, takovou. A bude něco na stavu. Mumí se měl pustit. No, tam je ten kardinál. Jo, dej tam to bude mít. To by bylo moc. No, když vidím tu díru. ale Jody, si tím možná brinku. Dadu, tak to střihni tam přes šipku. Konečně ta ten... Nyní půjčka až 150 korun z Cofidis. Mě tam nebude, budu musím. Protože Cofidis je tak nepříjemný, jak vypadá. Jo, ty tam byla už. Celkovou léčbu Ty jsem tam potkal. Jo. na Cofidis ošetří všech 7 symptomů. Od počátečního brnění až po stup. Pro celkovou léčbu oparu. Končí náplast na opary pro celkové ošetření. Nic vás nezastaví. Vyšla pro lábu třeba. Měl dělej své polívku z krve. Jo. Kroupama. Trojka mohla dokázat. Metrníci na 2 cm stehu. On zpívá. Máš a papír? Jo. Nemám. Ty si máš vypapírat tu školu. Já si za to lidi, že mu psal něco. Já co se dám na mě.